Mám hlady, mi řízek. U další půl hodiny taky nejmi další řízek. Tak to asi uprostat ve vlastně. Můžete jít dát. Nebo dáme vždycky. A David tam sedí, vždycky zasměje se, kud půl hodiny jde, je tam 5 minut. Yeah.
bys byl venku. A porazil bych tři auta ještě dole. Metrů, no. Říkám, tam bych skvěl ještě porazil tři auta, nebych mi zastavil. No, tam jsem si jednou nezastavil. Jo? Já jsem si řekni, že nejlepší hráč na badmintonu jsem já. Tady tě já právě taky, a potom jsem to pak kluce zabalil. Tady chci hrát badminton. I malí děti, tak to do toho bouchají. Tak to zklasil se mnou. Ale je vás, já jsem tady vždycky vyskoč, takže jsem podal a pak už jsem jenom běhal, vítal v tu dohu do rohu, nechtěl jsem to vypustit a pak před nima jsem vždycky skočil, kdy to bude helmet, nebo jsem a narazil jsem hlavou do toho skla, šel jsem jako toho moucha, vůbec, když narazí do auta, vole, takhle holky takhle mě zapleskali, jemu zapleskali, ale nebo až jde dál, ty. A jde byl chrý. Já tam ležel, ale ale to je určitě nejhorší pro mě sport, když já jsem to chtěl. Ale o tom já ani nejde. Já to nejde. celá rodina už.
dali to dohromady. Tam další pavol. On zatím vypadne. To je dobrý nápad. Dobra, to je to, děkuji.